klientka je například taky Ivana Trumpová. Proto říkám, že mám politický problém. No, to je vyvála od prezident Spojení státu a Amerika, Kuba se nenavidí. Takže já jsem mezi nima, za chvíli je po mě. Takže já už nechci mluvit ani od Ivana. Oni mi říkají Ivana, já říkám, kdo? A jako od té doby, co je Donald zvolený, mluvil si, děláš si? Včera rovna mluvili jsme spolu. Včera jste s Ivanou mluvili? No. Aha, ale... Ale nemluvíme o politika. Ani o Donaldovi. Tak mě napadá, nedělal jsi mu hlavu? Někdy foukne vítr, čeliče, aby jsme věděli, že silikon blbě to... Že vteřinovka americká to nedrží. To je to, jak je on je tak lakome. Že místo, aby si to objednal u mě, radši si dělá. Ne, ale vy to nerozumíte. To není přehasováška. To je smrzlína. A pan lakuje. Dobře. Ivana, promiň. Ty myslíš, že ona nás má puštěný teďka? Babička, maminka určitě kouká na nás. Jo, babička, ano.